OK, takže čau, vítejte u dalšího videa. No a my tu dneska máme herní video a to z dema Outlastu dvojky. Kdo mě sleduje už déle, tak si mohl všimnout, že myslím, že to byl minulý rok nebo předminulý, tak jsem natáčel sérii z Outlastu jedničky i z jeho DLC Whistleblower. A teďka vlastně tohle video uvidíte zítra, takže dneska v úterý 4.10. nám vyšlo nečekaně demo na Outlast 2. Většina fanoušků Outlastu bylo zklamáno, že Outlast 2 byl odložen až na začátek příštího roku 2017. No a dnes to úterý se najednou na evropském PlayStation Store objevilo demo, poté se najednou objevilo i na Steamu, no a určitě by se mělo objevit v nějaké té demo podobě i pro Xbox. Nicméně my se na to jdeme podívat, koukneme se do nastavení, jestli to je něco, co bychom mohli nějak ovlivnit. Tady mám na Very High, to rozlišení OK, ovládání, úplně se zase těším na tu naši kamerku, na tu super hororovou atmosféru. Nicméně vlevo nahoře si můžete všimnout, že jsem nechal zaplé FPSka, abyste viděli, jak na tom je to demo, jak je na tom framerate, no a já to nebudu zdržovat a jdeme do hry. Uvidíme tady, co nás čeká. Tak, můžete si povšimnout toho kříže, který jsme viděli jako první ukázku z Outlastu 2, která se objevila. Poté se myslím tento rok někdy na konci jara nebo na začátku, prostě někdy na jaře, objevili i první dvě in-game ukázky. A to bylo tak všechno a všichni nečekaně očekávali, co se vlastně z Outlastu 2 vyklube. Protože první díl se odehrával v tom blázinci, jak si určitě věrní fanoušci Outlastu pamatují. No a teďka už slyším nějaké vzdechání nějakého muže, nevím co se děje, a jsme ve hře. Teďka tady někde padáme z nějaké skály nebo z nějakého útesu. A ztratili jsme brýle, to je problém. Všechno vidíme rozmazaně, dálý měsíc. A co se bude dít? Nasadíme brýle, aby jsme viděli pořádně ostře, no spíš viděli na cestu. Tak super. Zatím nám to jede na stabilních 60 FPS, což je zatím super, i když ještě se nepohybujeme, no a máme tu naši oblíbenou kameru, která vypadá o dost lépe, jako moderněji než v prvním Outlastu. Tak teď se musím asi nějak trochu zvednout, aby jsme... Asi máme trochu poraněnou nohu. Takže, right mouse button, takže ano, pravým tlačítkem si kameru takhle zapneme. Fkem noční vidění a scrollováním si to můžeme přiblížit a oddálit. OK, to je super. Takže vydáme se tady dolů, tady vidíme nějaký větrný mlýnek nebo něco takového, nějakou jakoby opuštěnou farmu nebo nějak tak bych to nazval. Objekt, ano. Mezerníkem to přeskočíme, no a co se tu bude dít? Tady vidíme nějaký hráby, vidle nebo něco takového. A můžeme se jít asi podívat dovnitř. To nás zajímá. Fuj, tady jsou nějaký lidsky vnitřnosti. Erkem klasika. Baterii a levým tlačítkem můžeme otevírat, jak vidíme, dveře, ale jak si nám nikdo neotevírá. Teď to zkusím jednou. Zkusíme to teda obejít, jestli tady není nějaký zadní vchod. Vevnitř přesto není moc nic vidět. Obejdu to ještě z druhé strany, jestli náhodou něco nebude. On nebude. Takže tady se asi nepodíváme, ale když se podíváme, tak nevypadá, že by tam bylo něco, co by zrovna potřebovali naše oči vidět. Nicméně pokračujeme dál, jdeme tady teďka někam dolů. Sakra, nějaký zvuk. Oh shit, začíná to být opravdu hororové. A máme tu další nějaké dvě dřevěné bouly. Tohle vypadá nějaká kadibutka.
bych řekl. No, možná bývala. Ježišmarja, vidíte ty dveře? Jak ten průvan je. Jak ten průvan jimi má. A já se... Prdel, co to je? A jsme vevnitř, dámy a pánové, jsme vevnitř. Ty vole, a kurva. Někdo tu je chciplej a lítej kolem něho muchy, což je hrůza. Vezmeme si baterku náhradní. Super. Tak. Nevypadá to pro nás vůbec, ale vůbec dobře. Tak, podíváme se, co je tady dál. Ty vole. A radši vypnu. No, i když ho vypnu, to zase nic neuvidíme. Takže půjdeme pomalu dál, tady vidíme nějakou svatou sošku. Ty vole. Kurva, tam něco je, tam někdo je. Oh shit. Ho asi nechceme úplně potkat. Pane bože. Baterka se nám vybíjí, já urychle radši. Dám tam radši novou, až. A už zase nemáme žádnou. To je v prdeli. Tady se nedá. Pane bože, co se tady stalo? Oh, tady se nám. Ok, nic se nám tu. Opět průvanem cloumá. Plachta. Kurva. Co to bylo? Tady by tady někdo umíral nebo tak něco. Nebo třeba baterku hlavně. FPSka nám spadly na 30, ale... To je určitě jenom chvílkově a podíváme se radši tady. A jsme vevnitř, dámy a pánové. Ne, dobrý. Zavřeli jsme si. My se tady radši zavřeme, kdyby to někdo byl. Tak, tady vidíme. Že by tady byla baterka. Jo, klasika, takhle se tady můžeme schovat do skříně. Když by mě došel, to je klasika, jakou známe už z prvního dílu. Nicméně víme tady nějaká kuchyňka, nějaké posezení. No, tohle moc nevypadá jako svatý obrázek. No nic, jdeme ven. Musíme jít dál objevovat. Jo, baterka, nice. No sakra, to jsem zrovna nechtěl. Cetrl se skrčíme, vezmeme si baterku. OK. A pokračujeme nějak dál. Co se tam děje? A vidím jakoby nějaký světlo, nebo to je možná spíš odraz světla z mojí baterky. Kudy dál tudy? Pane bože, ne tudy asi dál, ne? Pane bože, tady jsou nějaký hračky. Tam někdo je? Tam někdo je? Pomoc. Tam se svítí. Tam někdo je. Asi někdo, koho moc nechcem potkat. Ale i když nevíme. Bych taky rád open. Please. Pravý tločítko. Tak si nám to najde. I když ten, kdo tam je, to je asi někdo, o koho úplně nestojíme. Že ano. Já se radši půjdu se podívat ještě zpátky. Protože tohle nevypadá vůbec, ale vůbec dobře. A baterka. Už nám to se skomírá. Tak co už to... Pane jo. To je v prdeli tady. Vůbec nevíme, co se tady dělo, proč jsme tady a kdo tu na nás čeká. Moc otázek, žádná odpověď. No prdele, ten nevypadá zrovna kamarádsky. Ten nevypadá vůbec kamarádsky. Podíváme se. Ještě tady dál po okolí, i když... Nevím, jestli... James... asi by to chtělo... Proč ty jsi umřel? Proč?
Kdo nám to řekne? No, kdo? Nikdo. Protože nám to nemá kdo říct. Nevím, jestli když půjdem nahoru, tak jestli nám to v něčem pomůže. Tady asi nemůžeme se nějak volně pohybovat po těch skalách, takže... Running for extended amount of time will... Máme nějaký čas. A nebo... Co tam... No, pojďme se tady zpátky nahoru. Tady jsme, tady nám to... Přece jenom všechno tak nějak začalo. Jo. Tak se jdeme podívat tam nahoru. Aha, dobrý, tady nemáme jít. Už jsem to nějak pochopil, že to... Asi bychom měli jít víc dolů, ale ne sem. A... Vypadá to, jak kdybychom umírali. Což doufám není pravda. Tak. Baterka nám dochází. Což je další problém. Nám podle všeho asi není úplně nejlíp. No, takže bych se asi měl po něčem podívat, jinak jsme v hajzlu. Ale problém je, že nevím moc po čem. Protože tu máme hodně míst zamčených. A jestli nám dojde baterka, tak jsme docela v kelu, musím přiznat. Už nám problikává. To je důkaz. No, dobrý, můžeme si vlíst do toho dosudu, ale to nám asi moc nepomůže. Kurva. To je v hajzlu. To je hodně v hajzlu. Nemáme baterku. Všude tu metma. Nevím, proč jsme tady. A tady máme, že by se to šlo vyskočit. Nejde na to vyskočit. Oh. Tohle nevypadá úplně nejlíp. Nevím, jestli tohle místo, po kterém úplně toužíme. A jsme ještě do nastavení ovládání, jestli je to něco, co bychom chtěli docela vědět. No, není právě nic, co by nás mohlo nějak překvapit. Takže. Baterka je v kelu. Není tady v pneumatice třeba nějaká zapadená. Není škoda. Fotky nějakých dětí. Kdybych věděl aspoň, koko se jednalo. Jo, tady to můžeme otevřít. Shit, co to bylo? A jsme tady vevnitř, dámy a pánové. Jsme tady, kde jsme chtěli být. Třeba to bude baterka. Já se bojím tam mít poměrně, hodně se bojím, že tam někdo bude. A ten někdo, kdo tam bude, mě bude chtít zabít. Já se poseru asi potom. Jo, baterka, díky. Máme baterku. Máme to i zamčeno. Takže nám nezbývá nic jiného než jít sem. Já, dobrý, nikdo tady není. Zatím. Teda, což je super. Já tu bych ani nikoho nechtěl, protože ten, kdo by mě, tak by mě asi chtěl zabít. A tady tudy asi prolezem. Jo, jasně. Takže tam jsme to prozkoumali. Nic zajímavého tam nebylo. A co je tady? A jo, to je další barák, nebo nějaký opět objekt. Asi, ne. To je zase, musíme se držet po cestě. Kurva, co to je? Do prdele.
Zase jenom světlo. Na šesti. Horší to světlo nebude. Satans. Jiný misiko. A tady je ten pták, který vyletěl z toho okna, jak jsme do toho baráku vlezli. Ty vole, teď se jde dolů. OK. Nebojácně jdu dolů. Ani ničeho se nebojím. Vůbec ničeho se nebojím. Vůbec tu nikdo není. Vůbec se tu nenarodil nějaký žádný dítě. A vůbec to dítě není mrtvý. Vůbec ta krev není z toho dítěte. Vůbec ty muchy mě tady neotravujou. Vůbec ne. Vůbec tady není hromada mrtvých lidí, mrtvých dětí, mrtvých novorozenat. Vůbec ne. Vůbec nemám strachy nahoru. Vůbec ne. Vůbec tam není houpající koník. Vůbec ne. Zvuky dětí. A vůbec nebudu muset skákat tady do té studny, nebo co to je. Vůbec mě tady neznervozňují ty houpající houpačky. No nic, jdeme dolů, asi nám nic jiného nezbývá. Kurva, co to bylo? Sakra. Do prdele. Do prdele, co to je? To hajzlu, co to bylo? Lepší, máme, jsme teďka jakoby nějaké šachtě nebo něčem takovým. Vidím, poznám to podle toho plechu, že pozinkovanej. Vůbec nevím proč, vůbec nevím, o co se jedná. Do prdele, co to bylo? Pane bože. Musím říct, že atmosféra je opravdu hodně dobrá. Tak, zde jsme v nějaké třídě. Máme tu baterečku, což je nice. Jako vždy si ji hrozně rád vezmu. A musím říct, že tohle bylo jakože hodně creepy. Takže co tady? Ještě disketa. A nějaký ovladač. A teďka tady mám několik dveří. OK, tyhle jsou zamčené. A nezbývá nám nic jiného než jít druhejma. Pane bože, všude jsou skřínky, do kterých se dá schovat. No, zkusím nejdřív tuhle stranu, co se tady nachází. Wow, co to bylo za zvuk? Baterka, nice. To jsme potřebovali. Kurva, tam je doběžel. Kurva, tady se otevřela skřínka. Co to je? Co to je? To je nějakej... nějakej historický přehrávač. Hudby... Ale ta hudba se mi... vůbec nezamlouvá. Oh, shit. Pane bože. Musíme si rychle baterku předat. Ty vole, tak. Vyjmeme hasičák. Wow. Tak tohle je hodně creepy. Paneže, co nás tady čeká? Zamčeno. Tak co pak tu měli? 1996 February Breaks menu. Tady už asi obě dlouho nikdo nevydával. Že? Teď jsem se malem posral. A se radši schovat do skřínky, protože tohle
Tohle bylo moc. Tohle bylo opravdu za moc. Tak, pane bože, už vidíme, že tu opravdu nejsme sami. Ale co máme? A tady se dá projít někam. Teď jsme jako kdyby v nějakým nějaké knihovně nebo něčem takovým. A dá se tady ven. Což je asi naším cílem, ne? Dá se do další místnosti. A ve... Kurva, co to bylo? Jessica. Asi to je ten, kdo ho... Koho máme najít, koho hledáme? Jessica. OK. Jdeme se po Jessice, ne? Podíváme se do skříní. OK, ani do jedné se nedá podívat. Baterku taky nevidím. Ty vole. Kurva. Zamčeno. A doufám, že to, co tady visí, není naše Jessica. A teď je tady něco požírá. Kurva. Do prdele. Do prdele. Ne, sakra, sakra, ne. A do prdele. Zdrhejme, dokud to jde. Do prdele, do prdele. To vím taky, že se dá běžet levým shiftem. Do hajzlu. Kukuřice. Světlo. Prosím, uteč. Jo. Skláme se tady. Doufám, že nás tady nenajde ta zruda. No tak tohle je za moc, opravdu. Už slyším stopy, které slyšet nechci. Až přejde. Až přejde, už ho vidím. Ne. Neotevírej to. Prosím. Prosím. Já vím, že mě nevidíš. Do prdele. Jo, uf, už je v hajzlu. On se tady obchází. No jen dí. Hodně ho slyším a to se mi vůbec nelíbí. Doufám, že už je pryč a že se nevrátí. Opět se vrací, což je v prdeli. A sakra. Sakra, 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 běž pryč. No jen jdi do hajzlu. Vypadá, že jsme se ho možná zbavili. Ne, nezbavili, pořád ho slyším. Já jdu radši už ven. Kurva. Kurva, on je tady. Kurva, tady je. Do prdele. Musíme jít do hajzlu, musíme jít do hajzlu, co to je nám? Kdybychom viděli v tom kudy kam. Oni mají baterky, což je výhoda. Kurva. Do prdele. Co to bylo? Co to bylo? Světla! Všude baterka, všude baterky.
Kurva. Ty nás opět viděli. Ne. To vůbec není dobrý. Tohle vůbec není dobrá situace. Tohle vůbec není dobrá situace. Ale vůbec. Ona se rupá tady nahoru. Co je tady tak hrozně zajímavého? A já radši běžím dál do hajzlu. Protože opět nás už zase viděli a to není vůbec dobrý. Baterka. Super, máme další baterku. Ale musíme jít dál. Ale kudyže. Nejhorší je, že kam máte jít dál, když nevíte kam máte dál jít dál. A v té škole tam to bylo opravdu Ježiš, už je zase vidím. To vůbec není dobře. Opět jsme někde, kde asi úplně nechceme být, ale ještě jsme tu nebyli. A je tu zamčeno, ne? Fuck off. Ne, tady jsme už byli, ne? Do prdele, jdou sem. Sakra. Kurva. Ta kukuřice mě nemá ráda a já ji taky nemám rád, protože je to hrůza. To je v prdeli normálně toto. Kdybych aspoň viděl. Kam mám jít? Kam? Proč? Co jsem komu udělal? Asi zkusím běžet po cestě, protože nevidím moc jiné východisko. No, zkusíme se pát tady. Tady jsme ještě nebyli, myslím. U této budovy. Ještě ne. Třeba se dá tady někudy vyjít. Prosím. Že je tohle místo, ve kterém neumřu. Já asi budu muset tady takhle běhat dokola, kde byl, abych našel. Jo, tady. Nice. Dobrý, našli jsme to. A do prdele. Ale kurva. Našli jsme asi něco, co jsme úplně... Do prdele. Tohle není úplně to nejlepší místo, které jsem asi chtěl najít. Kurva. No tak. Otázka, jestli se tohle mělo stát nebo ne. Asi ne. Už to chápu, že asi ne. Protože tu máme uloženou pozici. A kurva. Tohle není dobrý. Utíkej, co to ne? A sakra. Opět máme brýle dole. A do prdele. Sakra ne, nech mě. Ty vole, oh shit. This is Outlast. Tak dámy a pánové, tímto jsme dohráli Outlast 2 demo. Vidíte, že je to opravdu, atmosféra je nehorázná, určitě ještě o dost lepší, než byla v jedničce. Viděli jsme, že nás zabila nějaká ženská, kdyby nějakým zajímavým krumpáčem nás sekla do rozkroku, což asi nebylo úplně příjemný. Nicméně v té kukuřici to bylo hodně creepy, ale
Na to, že to hraju skoro o půlnoci, tak jako... Jako dobrý, no. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, že jste si tenhle Outlast užili demo a můžu vám říct, že rozhodně půjdu do koupě dvojky, protože tohle bylo hodně dobrý. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud na určitě se nechte like. Pokud máte něco, nějakou otázku, čím jdete psát do komentářů, koukněte se na moje sociální sítě. Odkaz máte v popisku videa, já se s vámi budu těšit například u dalšího videa a ještě jednou Outlast 2 demo určitě si ho stáhněte na Steamu nebo na platformě PlayStation nebo Xboxu, jak jste mohli vidět. Rozhodně to stojí za to. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.